Helena Fulková je naší přední vědkyní v oboru genetické biologie, například jako první Češka naklonovala myš. Od nadačního fondu na podporu vědy Neuron získala cenu pro mladé vědce a osobní prémii 250 tisíc korun. Teď ale svůj výzkum bude muset umět vysvětlit i naprostým lajkům. Vy jste zdvojila myš? Nezdvojila. A co jste teda udělala, aby byly dvě? To, co já jsem dělala, tak to je takzvané klonování. A co je to klokanování? Není to klokanování, ale je to klonování. A to je právě to, když máme nějaký úplně ty zbytečky a strašně málo ty informace, která určuje, jak vypadáš a kdo seš, tak my tohleto rozebereme úplně na malinký kousky a děláme z toho ty zvířátka. Je to určitě velký počin takhle naklonovat živého tvora, že z jednoho jsou potom dva. To jo, ale to, že jo, není vlastně ten důvod, proč jsem to dělala. My jsme vlastně chtěli vědět, že jakoby co se s tou buňkou děje a co je jakoby na tom vejci tak speciálního, že z toho sice může vzniknout ten nový život, ale chtěli jsme vědět, co je to speciálního, ne že jo, udělat ten klon. Jaký vidíte hlavní cíl vašeho výzkumu? No, já bych chtěla nejvíc zjistit prostě, proč je to vejce tak úplně unikátní buňka. A na to teda ještě nikdy nikdo nepřišel? V té buňce, ať už je to teda prostě jakákoliv buňka, že tam strašně moc věcí a tisíce proteinů a tisíce RNA a prostě tisíce různých molekul, ale nikdo vlastně neví, co všechno jakoby z tohohle je důležitý pro některé vlastnosti. Vy takhle můžete zachránit nějaký zvířatka? No, zkoušíme to, zkoušíme. A jak jim pomáháte? Tam jde o to, že když už těch zvířátek je strašně málo, anebo už jsou třeba vyhynulí, jo, už je lidi prostě úplně vyhubili, tak my už máme jenom vlastně takový jakože zbytečky po nich. A tak my schováváme ty zbytečky a doufáme, že jednou z nich uděláme nový, opravdový, živý zvířátka. A co vás teda ještě baví, kromě toho klonování? No, v práci už skoro úplně všechno, tam je to hrozně super. Nejlepší na tom je, že vlastně každý den je tam něco jiného. Takže každý den vlastně člověk řeší úplně jiné věci, nic se skoro neopakuje. A je to taková jako jedna velká hra. To bych já taky chtěl mít jednou práci, kde si jenom hraju. Samozřejmě my máme nějaký cíl, kam se potřebujeme dostat, ale ta cesta k tomu je vlastně zábavná strašně. Ne, že bychom si jako vyloženě hráli, to ne. I když občas jezdíme na židlích. A kolik lidí umí to, co vy? Je jich tak okolo 10, možná 20. Tak to jste úplně skvělá. Děkuju. A pracujete taky i s jinýma zvířátkama? No, taky s křečkama jsem dělala. Je, toho mám doma. Máš, jo. A toho jste taky udělala dvakrát? Toho ne. A co jste teda s nima dělala? Ty křečci jsou geneticky modifikovaný. To je? Tomu teda vůbec nerozumím. To, jak vypadáme a jaký jsme, tak to je nějakým stylem daný. A my tuto informaci můžeme měnit. Třeba místo hnědejch očí bychom mohli ti udělat modrý oči. A to samý můžeme dělat s křečkama. Jak se to prakticky dělá? Se vezme část té myši a z ní vyroste nová, nebo? No, my tomu říkáme přenos jader. A v podstatě ten přenos jader je přesně to, jak se to dělá. Že vlastně se vezme buňka, a máme teda to vejce, z toho vyndáme, že jo, tu genetickou informaci a dáme tam tu buňku. A co byste dělala, kdybyste nedělala vědu? Kdybych mohla být úplně čímkoliv, tak bych chtěla být kosmonautka. To já bych chtěla být zpěváčka. Když vy prostě tak jako vytváříte nový život, nepřipadáte si jako tvůrce lidstva, jako bůh? Ne, to fakt ne teda. Jestli něco ne, tak teda rozhodně ne, že bych si připadala jako bůh. Ale pro mě teda rozhodně jste. Díky.